Léto. Hamburger. Určitě posilka. Spíš filmy. Tyjo, Mediatet mám celá rád. Možná cyklistiku. Táta je cyklista. Jo, a je to bolí, že ty to baví jako? Jo, jako malý jsem jezdil. Tyjo, asi v Norsku někde na chatě. Určitě pes. Blondinky. Asi těstoviny s nějakou fajnovou omáčkou. Cestovat v čase. Asi neupřímnost. Pracovitý. Cílevědomý a ožovnatý. Nejsilnější těch zatím jak extra moc nebylo, ale možná příchod do Mladé Boleslavy a trénovat s klukama, co tam jsou. Máca. Momentálně asi životní styl. Spíš sladký. Jako totální mix asi. Jo, úplně, úplně všechno, úplně všechno. Lukáš Krpálek. Tak jako z brankářů asi Patrik Oman, švédský reprezentant. Vířivka. Kamarádi. Asi to, že si vždycky před tím, než začne zápas, poklepu jako tak tyčky, jak to dělám.